Sám? Záda, bacha. Vez. Dobře. Hej, balo, co ve? Tak asi, hele.
nemůžu ho stresnit. Vidíš to, Miloši? Já jsem schválně tak, že si to zahrajeme tady za hranu. Nadává do čuráku tady to bylo. Pojď, ale pojď jdou na nejdu a pojďte ho! Pojď, Jarko, pojď! Ne, do tři, do dvou, do lajny. Výborně, výborně, výborně. Tak pojď, ale daj. To je pěkně, ne?